Ahoj, vítejte v našich kancelářích. Naše kanceláře se neustále rozvíjí, vyvíjí, jak po stránce technologické, tak samozřejmě po stránce lidské toho pohodlí a tak podobně. Po stránce technologické jsme už téměř plně vybavení, máme tady chytrou identitu, říkáme jí Sára, pomocí které ovládáme celou kancelář. Máme tady výstavku chytrých zařízení, máme tady virtuální realitu a tak podobně, ale co nám tady chybí, tak je něco, na čem můžeme odpočívat. A tak jsme se rozhodli, že si pořídíme nějaké chytré vaky, že jo? Nebo ne chytré, ale prostě nějaké vaky, na které se dobře sedí. Takže tady na stránkách Tuli se podíváme na nějaké vaky, které si můžeme hned objednat. Určitě budeme chtít něco většího, takže bych to viděl rovnou tady na ten velký vak. Tady máme na výběr několik různých materiálů, ze kterých jsou vaky vyrobené. My asi vybereme něco univerzálního. Koukám, že třeba ten fialový nevypadá špatně. Červený je taky hezký. Modrá a zelená, jasně, svět Androida, že jo? Takže modrá a zelená by se šikla. Nicméně, já si myslím, že bychom mohli objednat tyhle. Mají je skladem, takže objednávám 5 vaků. 3, 2, 1. Teď. To je kouzlo, kdyby se takhle nakupovalo vždycky a bylo to takhle jednoduché, tak by nakupovali všichni. Pochopitelně s chytrými vaky, a já to taky cál. S hloupými vaky, ale se super vaky se dá samozřejmě pracovat.